Ahoj, Šerin. Ahoj, Jitko. Já vím, že ty bydlíš v České republice, žiješ tady už 14 let. Mám radost. My taky. Jsi Češka, máš české občanství, gratuluju. A vím, že po dlouhé době covidové bys chtěla pozvat svoji maminku a svoji sestru do České republiky. Co pro to musíš udělat? To je důležité, že musím vyplnit formulář na web ministerstva vnitra. A jaký formulář? Tento formulář se jmenuje pozvání. Tak, dobře, vyplníš formulář a co Ano. dál? První krok je, že musím vyplnit formulář. Potom webová stránka mi dá kód. To znamená identifikační kód. Potom musím jít na cizineckou policii s kódem. Aha, to znamená, máš nějakou schůzku na cizinecké policii. Jak ta schůzka probíhá? To je důležité, že musím jít během 10 dnů. To znamená, vyplníš formulář a do 10 dnů musíš jít na Ano. cizineckou policii. Jak to probíhalo? Během prvního setkání policie kontroluje můj doklad, můj pas nebo občanský průkaz. Potom policie vytiskne formulář, musím podepsat formulář a potom musím vrátit doklad, formulář policii. Formulář zůstává na policii a ty jdeš domů. Ano. A co A dál? druhý nebo třetí krok je, že musíme domluvit druhého setkání. Dobře, to znamená, hned na policii při první schůzce si domluvíš schůzku číslo 2. Ano. Schůzka číslo 2 bude během 3 nebo 5 pracovních dnů. Dobře, tak to je docela rychlé. Tak Ano. jak probíhá druhá schůzka? Druhá zkouška bude jednoduchá. Během setkání policie kontroluje můj doklad, potom vrátí formulář. Aha, takže skončí druhá schůzka a ty jdeš domů s formulářem. A Ano, co s určitě. ním potom musíš udělat? Toto musíte poslat mamince a sestře v Indii. Tak oni dostanou ten formulář a co musí udělat tvoje rodina v Indii? Moje rodina musí podat žádost o vízum se pozvánkou. Kde se podává ta žádost? Kam musí jít? Musí jít na ambasádu Česko. Na českou ambasádu. Dobře, to znamená, musí si tam domluvit schůzku? Ano, musí domluvit online. Proběhne schůzka, rodina dá žádost, dá formulář a potom? A potom musí čekat na pozitivní výsledek. A jaký bude pozitivní výsledek? Pozitivní výsledek je, že dostanu vízum do Česka. Dobře. A Shirin, proč nemůže tvoje rodina z Indie přijet do České republiky, kdy chce? Proč musí tvoje rodina dostat vízum? Protože Indie není v Evropské unii. Aha, tak to je ten důvod. Tak já ti držím palce mamince a sestře, aby jejich žádost byla pozitivně vyřízená a abyste se po dlouhé době zase viděli v České republice. Děkujeme ti za Děkuji. informace.